Dobré odpoledne. Dneska je sobota 18. Já jsem už asi 2 hodiny na trailu. Dneska jsem začal později. Včerejší den jsem strávil u 2 báječných lidí, kteří jsou Trail Angels, ale kteří nehostí hikery. Nicméně u mě udělali výjimku, protože jsem po telefonu zněl asi dost špatně, takže mě nakonec vzali k sobě domů a nechali mě tam klasicky vyspat. Vyprali mi prádlo, osprchoval jsem se tam, no prostě úplně báječní lidi. Já jsem totiž do Tehachapi, s kam jsem dneska startoval, tak tam jsem došel už předevčírem po tom šíleném počasí, které jsem měl v poušti. No a to šílené počasí bohužel pokračovalo i v Tehachapi, takže já jsem se v pátek ráno probudil, byly -2 stupně, celou noc pršelo, strašně foukal vítr, ale úplně neskutečně, takže opět stan to moc nedával a měl jsem mokré věci i ve stanu. Takže jsem se ráno probudil a byl jsem na tom psychicky docela blbě, takže jsem začal obvolávat Trail Angels, jenže většina z nich tím, že byl pracovní den, tak mi to nebrala, nebo mi řekla, že bohužel hikery nehostí, takže jsem zavolal Bobovi, který mě na to letiště večer předtím odvezl, a ten mi řekl, hele, my hikery nehostíme, ale jestli potřebuješ, tak prostě uděláme výjimku. Tak asi jsem zněl fakt natolik mizerně, že za půl hodiny pro mě přijel, dovozl mě k ním domů, kde žije se svou ženou Pamelou, no a úplně pohádkově se o mě postarali, takže to bylo strašně fajn a vím, že tohle video nikdy neuvidí, ale hrozně moc jim teda děkuju, ani peníze si ode mě nevzali nic. Přitom jsem tam měl 2 večeře, furt mě někam vozili autem, když jsem potřeboval jsem koupit nové boty, ty už mám nové. Potřeboval jsem si koupit zásoby na dalších 7 dní. Všude mě vozili a dokonce mi nabídli část trailu, která je mezi takovými dvěma silnicemi a je strašně nezáživná. Tak mě nabídli odvést na začátek toho trailu a po 8 mílích bez batohu mě zase nabrali, nebo Bob mě nabral u té druhé silnice a odvezl mě zpátky domů, kde jsem strávil noc. Dneska jsem měl úplně gigantický brunch, takže o to hůř se mi dneska jde. Batoh mám těžký, úplně příšerně, protože zase není voda, takže táhnu ještě vodu. No a tak mám v plánu teďkon být mimo civilizaci asi 7 dní a projít to až do Kennedy Meadows, což je oficiální konec pouště a oficiální začátek Sierry Nevady, takže už se nemůžu dočkat, protože to je takový velký milník pro PCT hikery, takže už se těším, až tam konečně budu. Tak dneska je neděle 18. května, jak můžete vidět, počasí je opravdu úžasné. Už je to několikátý den po sobě, co je jako fakt regulárně hnusně. V noci opět strašně pršelo a foukal vítr. A opět z nějakého záhadného důvodu mám mokrý jenom spacák, všechno ostatní kolem bylo suché vevnitř ve stanu. Ahaha, vím, co si myslíte, ale byl jsem na záchod, než jsem šel spát, takže tím to opravdu není. Jinak, jestli jsem někdy nesnášel pacifickou hřebenovku, tak to bylo včera, protože opět byl dlouhý stretch bez vody. Já jsem měl těžký batoh, navíc ještě ta voda a navíc se šlo úplně po prostě hrozné cestě, kterou používají většinou auta, takové ty 4kolky, takže byla strašně rozjebaná. Navíc tam bylo všude strašně moc kamení, takže moje kolena řvala, moje paty řvaly, myslel jsem, že to už nedám do toho kempu. Takže musím říct, že poslední dny fakt nic moc a pevně věřím, že se to počasí co nejrychleji změní, protože abych řekl pravdu, už mě to nebaví. A teda nemám ještě pořád myšlenky, že bych skončil, to ani náhodou, ale rozhodně už si to neužívám tak, jak jsem si to užíval dřív, protože jsem většině mokrej, je mi většině zima,
většině není voda, dneska je další stretch 19-mílový bez vody a bohužel i když je docela zima, tak i tak hodně piju, takže prostě tu vodu potřebuju, takže můj batoh je neskutečně těžký. Navíc to klouže, protože je všude bláto, no řeknu vám, nic moc. Tak jo, tak nám začalo sněžit. Neuvěřitelný to počasí dneska. - 18. května, Jižní Kalifornie, pouštní oblast. Co víc si přát než sníh. Znáte takový ten pocit, když jste někde na horách, celý den sáňkujete nebo lyžujete a pak odpoledne jste zmrzlí a promočený, ale víte, že pak přijdete domů nebo do hotelu a zahřejete se v teplý vaně nebo v peřinách, dáte si grog. Tak přesně takový pocit mám taky, až na to, že já dnešní noc strávím ve stanu a v mokrým spacáku. Takže už se fakt nemůžu dočkat. Tak tady dneska budu prosím pěkně kempovat. Tak to je mazec. Tak já jsem už asi 2 hodiny zalezlý ve stanu, ve spacáku. Nacpal jsem se hromadou jídla, zalil jsem to horkým čajem, aby mělo tělo přes noc dostatek energie vytvářet teplo, protože venku je fakt opravdu šílené počasí, možná to jde ještě slyšet, ale pořád ještě sněží, je tady asi 7 večer. Jsem v teple, relativním suchu, otázka je, jak to bude zítra, protože se obávám, že se mi tady vytvoří strašný kondenzát a ráno mi tady bude všechno plavat. Oblečení, v kterém jsem dneska hajkoval, je úplně mokré. Teď je hrozně studené, no já mám úplnou hruzu. Zítra ráno se do toho budu muset znovu oblíct, no nic jiného nemám, takže to bude, z toho mám asi největší strach, to bude strašná kláda zítra, no. Já se modlím, aby přestalo aspoň sněžit, aby vůbec přestalo něco padat z nebe, protože ani déšť mi moc nepomůže a pevně věřím, že se počasí zlepší a zítra bude větší teplo, protože si potřebuju vysušit prakticky všechno, co mám. Stan bude úplně durch zítra, takže bude to zajímavé, no. Do dalšího města je to ještě daleko, zhruba 50 mil, což znamená minimálně 2 dny hajkování, takže mám se na co těšit.